Čes lidi, vítám vás Wendy Gamer u dalšího videa a dneska jsme tady s Creepsem u toho, no, u Counter Strikeu a nečekejte nic extra, budeme to failit. Já nemůžu k nikomu. To ne se mnou, jo. Hrajeme vlastně na serveru Call of Duty 2. Jo, přesně, Call of Duty. Na Gamesiteu. Já k nikomu nemůžu. To čeká na další kolo. Čekání. Tohle jako fakt... Do prdele, to si děláš prdel. Ty kroky, headshot, vole. Je 11 na 11, nemůžu k nikomu, ty vole. Oh my god. Nechceš na chvíli odejít? No jasně, pak už se nepřipojím, ty kreténe. Jo. Oni, buřte, vole, neumíš to. Jo, tak to když si já VPčku brát, asi nebudu, hele. Oha, to je granát. Vyhráli jsme kvůli mě, johu! Keď jsem nedal jsem ani kill. Já chci hrát. Ne, si ho už asi ani nedám, ale. Jasně, z okna vysráčí, ty vole. Zatím jako vždycky. Zatím neumírám, vole. Jo, jako vždycky, to víš. Já zatím ani nezabijím, vole. Jo! Doufám, že jsi CSko. Kent 3. Jak CSko? Jako Kent, jo, policajt, jsi dobrý. Koho máš? Protektora. Preter má AKčku i M4, takže za to teďko budu se levelovat. Víš? Nebo nalevelovanýho toho snipera, asi 7, pak mám medika asi 3 jenom. Jasně. A jinak lidi, čekejte v nejbližší době ode mě a od Creepse vlastně nový let's play a už vlastně na verzi 1.4. Chtěl jsem to natáčet už dneska večer, jenže to nevyšlo kvůli věci a to té, že není ještě bucket. To znamená, že server nemohli udělat. Aj hovno, já mu dal headshot. Hej hovno, já frdžu. Mu nemohl, prostě nemohli ještě přes SMS hosting změnit na 1.4. Hej, tak to je sračka. Takže je to v pytli. Takový faily tady ne. Může mi někdo říct, proč mám AVP? Protože jsi moc velký borec. Kurva, já nechtěl napsat do chatu. Do prdele! Čuráci zasraný! Kámo, vodka! Cipni! Jo, kolnul jsem ho. Doufám, že na mě nečumíš, vole. No. Až Šlávo. teď. Šíř. Já mám 22 HPček. Shit. Shit. What the fuck? To je náš. Čistý. Zase úplně ten samej. To je hrozný týpek, ten wallhacker. Jak kempa, tyhle, ten busec. Vždycky na samém místě mi dostane, no. Busenem. Hustý, já mám 3 zbraně. Proč Ty ne? jsi borec.
Level up. Ne? Tak ne. Píče si tu padají hrušky, vole. No já taky, vole. Je to tam... Warrior vykuchal Creeps. Cože? Jo, tě vykuchal. Oh, no. Tak já to tam kosila najednou a zezadu. Tyva, budu taky kempit, vole. Vendy, kde si vyskoč, vystřelnu něco? Jo, tady už to vidím. Kraj se, záda. Zdrhej, kámo. Jdou ze všech stran. Kurva. Žiješ? Jo. Jo, vyhráli jsme, jo, uhu. Zabil jsem nějakýho niga, ani nevím koho. Tak tady bych si s AWPčkem asi nezahrál, hele. No, já jsem se teďka rozhodl nechtěně vzal. Pičo, mě vykuchal. Headshotem. Jsem se nestačil vzít Deagla. Nikoho nevidím, vole. Proč jsou všichni najednou mrtví? Nevím. Ten Warrior nějak krát kucha. Jo. Dobře. Au. Jaký jsem mal, seš to ty epic fail. Headshot, výborně. Čkrou. Kurva, odkud? Nevím. Jo, vyhráli jsme, kvůli mě. Zabil jsem VIP bič. VIP bič. Ne, to zní líp. Nestačím, když se mi to samo mění ten klas. Hej, vím, že se někdo někoho vykuchal. Tady hrozně kuchají. Dalšího jsem získal. Získal jsem item, the fuck. Oh shit. Tak ten Warrior mě dal pěkně. Kde jsi, já si tě najdu. Tady. Počkej, já ti řeknu, kde jsou. Před tebou Warrior mrtvej, boom headshot, wow. Já pak zkusím tady AWPčko. Já právě mám. Teď si jdu zkusit AWPčko. S AWPčkem se bude dávat knife. Nikoho nevidím, ty vole. Warrior. Zase Valheka zabil, vole. Oni, buřte, volí. Jedem.
Ticho, ticho. Oh, tak ten mě dal hezky. Jo, Wendy. Hej, tam nebude nikdo. Piče, toto si měl štěstí, že mě zachránil. Hej Wendy, kde jsi? Já vím kudy. Jo, hej, co jsi, pojď. Maria, pojď za mnou. Jdem na střechu, vole. Tento kropit. Bacha, ale na ty ze zdola. Ty krávo. Kde jsi, ty vole? Proč jsi skočil dolů? Já jsem nahoře, vole. Hovno. Ale u nich. Na střeše. Aha. Já jdu k nám zase. Pičo, jen zase nějak rozsvíme. Jo, jedna jsem dal. Zadám to. Nikoho nevidím, bo. Jo, tadyhle už vidím pár. Jsem já vydebil, Pičo, někdo to tu rasí, jo. Co to bylo? Odkáď! Ty krávu. Počkej tu velkou moču... Cože, granátem? Jsi furt sniper? No. Já jdu radši za medika. A teď jsem si ještě snipera. Jasně, již to jsou kreténi tohleto, tyhle. Lidi, sorry, že jsem takhle, ale ty vole, prostě to se nedá. Headshot! Yes. Nás to někdo rasí. Já se obojím. Vůbec nevím kde a kdo. To jsem já, vole. Dobře. Ano, medic. Ne. Scan. Dám. Ty vole, jak to může být tak přesný? Mamo. Jo, zabil jsem 2, hua. Ne. No a... další mapu už začínat nebudeme. My se s vámi teď tady rozloučíme a vlastně tohle bude první video na novém kanálu. No a to je všechno. No a jinak v nejbližší době se teda těšte na ten nový let's play už 1.4. Nevím kdy přesně bude, až prostě vyjde ten bucket. No a to vlastně bude náš první let's play s Creepsem. Takže čau lidi. Je škoda, že brzo končíme, ale nevadí. No a já mám nový kanál, ven se tam určitě dá, ale zatím tam opět nic není, protože mám zase problémy nějak s tím natáčením, ale Fraps už mi jde. Což je zázrak, ale zase přehrávač mi nejde, no bych se z toho posral. Takže brzo bude určitě nějaký video, my to vyřešíme, takže na pohodu. Tak jo, tak se mějte, čus. Čau.